Ahoj, Erin. Ahoj. Takže teď tě požádám, abys udělala několik činností a ty prostě udělej první věc, která tě napadne. Ukaž mi, jaké to je běhat jako holka. Ale ne, moje vlasy. Ukaž mi, jaké to je bojovat jako holka. A teď házet jako holka. Jmenuji se Dakota a je mi 10 let. Ukaž mi, jaké to je běhat jako holka. Házet jako holka. Bojovat jako holka. Co pro tebe znamená, když řeknu běhat jako holka? To znamená běžet, jak nejrychleji dokážu. Takže si myslíš, že jsi právě urazil svou sestru? Ne, tím myslím, no, urazil jsem holky, ale ne svou sestru. Znamená dělat něco jako holka dobrou věc? Já vlastně nevím, co to znamená, jestli je to dobře nebo špatně. Zní to ale jako dělat něco špatně. Zní to, jako byste chtěli někoho ponížit. Takže když se zrovna nacházejí v tom citlivém věku mezi 10 a 12, jaký to má podle tebe na ně vliv, když někdo použije spojení jako holka, jako urážku? Myslím, že to určitě snižuje jejich sebevědomí, schazuje je to, protože v tomhle věku se snaží sami sebe poznat. A když někdo řekne, pereš se jako holka, je to jako... A to má znamenat co? Protože oni si myslí, že jsou silné. To je, jako byste jim říkali, že jsou slabé a nejsou stejně dobré jako ostatní. A co bys poradila mladým dívkám, které slyší, že běhají jako holka, kopou jako holka, bojují jako holka, plavou jako holka? Dělejte to dál, protože to funguje. Pokud bude někdo říkat, že běhání jako holka, kopání jako holka, nebo střílení jako holka je něco, co byste dělat neměli, je to jeho problém. Protože když máš výsledky, k míči se dostaneš včas a pořád jsi první. Děláš to dobře. Nezáleží na tom, co říkají ostatní. Prostě je to tak. Kopu jako holka, plavu jako holka, chodím jako holka a ráno se budím jako holka, protože jsem holka. A za to se nemusím stydět. Takže to tak stejně budu dělat. To by měly dělat všechny dívky. Kdybych tě teď požádala, abys běžela jako holka, dělala bys něco jinak? Běžela bych jako já. Chtěla bys tu scénu zkusit znovu? Ano. Proč by běžet jako holka nemělo znamenat ten závod taky vyhrát?